Tak cena města Netolic, druhý pokus o start. A bylo odstartováno Sherchap Dark Absolu, Beruin, dále v druhé polovině pole Forte, Agneska a Juvana. Sherchap velmi rychle odstartoval a udává tempo dostihu. Koně budeme mít na konci protilehlé rovinky. Sherchap, Beruin na druhém místě, Dark Absolu, následuje Juvana, Forte a Agneska. V takovémto pořadí koně půjdou do oblouku před cílovou rovinou. Sherchap se stáje Joli s Lukášem Matuským. Je v tuto chvíli na první pozici, ale těsně sledován Beruin s Taťánou Mášovou. To je vedoucí dvojice. Následuje odstup zhruba dvou délek Dark Absolu, který v tuto chvíli se dotahuje na druhého koně. V druhé polovině pole následují Forte Juvana a Agneska ztrácí na vedoucí pětici. Dark Absolu z měšku útočí na vedoucího Sherchapa. Sherchap a Dark Absolu Beruin, to je vedoucí trojice. Koně máme v prostoru cílové rovinky. Dark Absolu úplně z měšku a na baréře Beruin, mezi nimi Sherchap, následuje Juvana, Forte a Agneska. Vypadá to, že Dark Absolu s žákem Marcelem Novákem mladším vyhraje v letošní ceně města Netolic. Dark Absolu první, Beruin na druhém místě, Sherchap třetí, Juvana na čtvrtém místě, na pátém Forte a na šestém místě Agneska. Neoficiální vítězem druhého dostihu dnešního dostihového dne ceny města Netolic rovinového dostihu třetí kategorie na 1200 metrů se stal kůň číslo 6 Dark Absolu, 6letá bělka ze sté Rabitrovi Štěpánov v tréninku Alana Petrýka v sedle s žákem Marcelem Novákem mladším. Samozřejmě vítězství musí schválit dostihová komise a po schválení doběhu budou předány čestné ceny majiteli, trenérovi a jezdci vítězného koně.